Já mám dneska radost ze 4 důvodů, co se týká toho utkání. Za prvé, jestli jsme chtěli mít tu hodnotu těch bodů z Jablonce, kterou jsme ten minulý týden cítili, jak jsme potřebovali vyhrát a to jsme zvládli. Takže to je první důvod. Druhý důvod, po celý podzim nejsme moc produktivní a už druhý zápas se nám podařilo střelit 3 góly. Z toho mám taky radost. Třetí důvod, jsou mi pořád novináři a pořád se píše, že Boleslav změnila styl hry a furt se bavím o nějakém důrazu a agresivitě. A já si myslím, že dneska jsme i předvedli velmi dobrý kvalitní fotbal, protože já jsem přesvědčený, že když je tady ta postivost a důraz, že k tomu se potom ta fotbalovost přibalí, naopak o tom nejsem absolutně přesvědčený. Takže jsme prostě vsadili na ty srdcaře a zatím se nám to vyplácí. No a ten čtvrtý důvod, že jsme se konečně prosadili standardkama, protože my skladbu mužstva máme takovou, že až už jsem z toho byl nervózní, nebo už jsem prostě říkal, to není možné, aby jsme se prostě standardníma situacema neprosadili. Takže přišlo to dneska, možná v pravý čas, že jsme se trošku v tabulce posunuli, byť je ta soutěž nebo ta tabulka strašně moc je vyrovnaná, ale s tou mám radost. No. Jinak, co se týká toho utkání, my jsme do něho dobře vstoupili, byli jsme aktivní, vytvářeli jsme si takový, bych řekl, pološance nebo příležitosti k tomu, aby jsme střelili gól a myslím si, že to bylo takové trpělivosti a klidu. Já jsem hráče o poločase nabádal, že musí být trpělivý, protože jsem věřil, že to přijde a prostě povedlo se to, takže já s toho mám jako dneska velkou radost. Tak já děkuji za hodnocení, pánové, prostě pro vaše dotazy, pokud jsou. Martin Drikor, Čečajka. Já právě Boleslav Měří, po těch 4 zápasech, kdy jste udělali 10 bodů a špatný start, co jste zase odčinili tomu s tím. Dívejte se, v tabulce pravdy jsme minus 3 body, i když dneska 15. kolem jakože končí podzimní část, tak máme ještě, podzim končí de facto až posledním utkáním v Budějovicích. Víte, jaký jsme měli začátek prostě podzimu, jo? Možná naše ambice byly jiný, představa jiná, ale to, co se stalo nám, myslím si, že nemá cenu, ani bych to ani opakoval, ale prostě když se vám rozpadne celý mančaft, tak samozřejmě ten začátek soutěže tím je poznamenaný a tím prakticky jsme se dostali do toho postavení, který jsme byli a museli jsme nějaké ty cíle jako prostě přehodnotit. Jo. Já to znova připomenu, je jen třetí nebo čtvrtý kolo do Příbrami bez 10 hráčů z 90% základní sestavy. No tak to je prostě unikát, jo, a když se vám to potom zase ti, kteří nejsou dlouhodobě zranění, vrací a nemá to formu, tak tím jsme trpěli, takže to, že jsme dneska zvítězili a posunuli jsme se někde na 5. místo, tak my jsme střízliví, protože z toho spodku vidíte, že každý se brání, jak se brání a ty odstupy nejsou takový, takže míříme k tomu, že chceme prostě v Budějovicích trošku si pomoct i v tabulce pravdy a chceme poctivou práci zase dojít k nějakým bodům, ale nechtějte po mně nějakým způsobem závěry, že vyhráme jedno utkání nebo že jsme udělali nějakou sérii. Prostě takhle to nejde. Já dneska už jsem to učinil, můžu to udělat znova. Musím pogratulovat domácím k vítězství zaslouženému, protože z mého pohledu ten rozdíl ve výkonnosti tam byl v tom výkonu. První poločas si myslím, že jsme měli ještě pasáže nebo i okamžiky, kdy třeba kdyby jsme střelili úvodní gól, že by ten zápas byl jiný. Ale už je ta první půle ukázala, že máme problém se standardkama, kdy tam vlastně měl Johana šanci. Nebylo to pro nás dostatečné varování. A tak vlastně po půli nás domácí se střelili 3x po standardce, což de facto ten zápas rozhodlo. Před rokem jsme tady prohráli 3-1, taky jsme dostali 2 góly z rohu, takže není to asi náhoda. Ale na druhou stranu musím říct, jak jsem říkal v první půli, že jsme ještě občas byli schopni držet míč nebo držet trošku krok s domácími. Tak druhý poločas po té první obdržené brance jsme vypadli z role a ta naše hra trošku ztratila smysl. A de facto jsme se zvedli až za rozhodnutýho stavu 3-0 ke konci zápasu. Takže
zopakuju, gratulace domácím k zasluženému vítězství. Já jsem zklamaný hlavně z našeho výkonu směrem dopředu, který jsme tady dneska předvedli, což si myslím, že prostě bylo málo. Já děkuji a nyní je prostor pro vaše dotazy. Pokud budete hodně kritický, jak jináč jste standardky, nebo zkusit budete nařešit nějakou dobu jednější? No tak my víme, že domácí jsou z nich nebezpeční, když trenér říkal, že se dlouho nemohli prosadit ze standardek, ale i vlastně s Brnem, když jsme se dělali to utkání, tak vlastně měli Tyč a další dvě šance, tak jsou silní, to jako nemůžu říct, protože ta jejich výšková skladba toho mužstva je úplně jiná třeba než naše, ale počkám si ještě, až to uvidím z záznamu ty situace, ale z mého pohledu nedohraná situace u prvního gólu Božičem na zadní tyči a pak vlastně Johana, který ho brání, Vorel, dvě branky. Může to s ním mít těžký, ale musí s ním být souboj a z mýho pohledu z lavičky hlavně ten první gól byl vlastně Johana úplně sám, takže samozřejmě za tohleto budu kritický a jestliže chceme uspívat jakoby trvalej, tak nesmíme dostávat laciný góly a tím vždycky gól ze standardky samozřejmě je.